Tiket 16-9, takhle se na 13-6, protože Jakub tak snižoval i první gol. Hrál 38 z tému fotbalu výboru, blahopřeji. Třetí místo. Na třetím místě tak máme hráče, který hrál velmi vyrovnaný 82-82. Golku Austerlitz Štěpán Pláše. Celkový soutěž 164 o jednu, tedy na 0 lépe než Kuba Hložánek. Máme tady druhé místo, na druhém místě tak máme hráče z Pardubic klubu Ostrava 82, první kolo, druhé kolo 79, rovněž snižování, nový handicap 10,4, Miki Vojtěšek. Takže Miki Vojtěšek druhé místo a první místo 80 a 79, celkem 159 úderů, handicap nám poskočil na 10,1. Krásné vyrovnané výsledky a kdyby něco, tak my jsme byli na kempu juda. Vypadá to, že si taky zajdu na judu v kemp, abychom zjistili, kdo ten judo je a co to umí, že zahrál hudu tak krásně vyrovnaně. Takže 80 a 79 je vítězník a titul Moravaka 2019 tady na půdení Ostravici pokutuje na Lubomikla. A jenom, aby samozřejmě vaše zvědavé oči nehledaly trofej, kterou by měl Lubo od nás dostat, nám se povedlo tu trofej hned na začátku rozbít. Takže to asi bylo nejspíš Lubovi pro štěstí. My jsme to nevěděli, kdo samozřejmě vyhraje, ale teď už můžeme říct, že to teda